to sklíme. Či já ti umeju výhled. To bylo jasné, že to jde do Prahy? Ano. Teďka? Já tam nechci být vidět. Ne? Ale Pražák další. Škoda, jsem dneška Pražák. No, Nebyl tak Pražák. troška jsem moc chtěl. To nebyl Pražák, měl divnou značku. Nějaká pražská část. Tak nebyl tam náhodou Libeň jako? LC to není Libeň. To není Libeň. LC je No z Liberce nějaký tam byl nějaký. To si myslím. Liboc. LC je Liboc. Jasné, pri Žárke. No, tak Liboc je tiež pekná časť. No. Člověče, Praha má hezké okolí. No. To je Praha vidiek. Jsme Praha východ nebo Praha západ? Jsme Praha východ. Praha východ, myslím, že. A toto je taky taková Praha východ vlastně. Potom Praha západ, to ještě se můžete pozrieť potom. Tam končám. Tam, kde už končí cesta. Na západ. Kolik ti to vezme ještě videa? Jsme se blížíme, čo chvíľa jsme tam. No tak z niečoho nič ta Praha vyskočí. A další Pražák, z Liboce také. No, to asi Libočania okupujú Prahu možno. Rozhodli, že... No, to by Libeň, teoreticky to byla Praha 8. To má No, Praha 8, no. A tak toto je zrovna Praha 6 asi někde tady. Toto byla Praha 6. To parkovisko. Praha 6 byla pri Lupoči někde, tam jsem ještě před Lupočou. My jsme už někde potom Praha 2 teraz. Nové město. Už myslíš, že jsme na dvojce? Už budeme někde u muzea asi, viď? No, to ještě, ale Vltava je vedla, to je něco. Vltava, no. Tak to my jsme možná na 5, spíš my jsme na druhém břehu Vltavy, ne? Zajíc. A tak to je štěstí, není to černý kosou. Jo, Zajíc je štěstí. Zajíc je největší štěstí, když ti zůstane pod kolem. Před Prahou. Pomaly, tam byla kedysi, tak prechádzal. A to jsem taky viděl kedysi, aha, už jsem viděl. Aha, zase Libočan. Libočan, no jasně. Potom se vyfotíme, nebo teď? Už ono ještě nic není vidět. To můžu troška nazumovat, ale už nevadí. A mají tu nějaké obchodní centrum, že bychom si došli na nákup, když už jsme tu? A Vesky slunce to mají. Ty jo. Praha. Tady tento žlutý, ten se v Praze? Oni vědí, že se Sonka jezdí lidi dělat prdel, no. Ahoj. Vítá vás obec Praha. Jožo, natoč, ceduly. Blízka. Jasně. Tak. Jsme tam, dobré. Telefon. Stihl. Pražský. A je tady obchod, nákupní centrum. No, tak můžeme jít do tovaru dotyčného. Ale je zavřený, asi, ještě zatvoren. Vůbec hezký domečky. Pražské, to jsou pražské staré domčeky. Jo, že tady by se měl udělat ještě jednou festival nějaký, pražský. Já jsem se dohadoval už kedysi, jsem plánoval, dokonce se mi přislíbil aj Filip Topol sa prislíbil. Cože? Tony Ducháček sa prislíbil na festival pražský. Jsem plánoval ten festival malý. Cože si? No, plánoval festival, Já nevím, už jsem že jsi zháněl. plánoval, ale neuskutečnil se. A tam už nepojedeme, ne na družstvo. Nebo pojedeme nakonec, je tam cedule ještě? To je tam cedule družstvo. No. Ne cedule, myslím, ne družstvo, cedule Praha. Družstvo je tam Praha. Cedule Praha. Je tam nějaký Agrochem Praha. Jediná firma v Praze tam je. Rozliční tovary taky v Praze. Tak to už necháme v Prahu takto.